Přeju vám hezký pondělí, na očku sledujete další inbox, dneska opět s několika hosty a tím prvním je skvělá zpěvačka a drsná porotkyně Marta Jandová. Ahoj Marto. Ahoj. Hned na začátek bych si chtěla ujasnit, jestli jsi se vrátila opravdu na dobro do Česka z Německa, nebo jestli ještě furt nějak přebíháš? Já bych řekla, že člověk nikdy nemůže říct, jako už nikdy neřeknu nikdy. Aha. Zatím teďko zrovna mám ten pocit, že tady chci zůstat, že se mi tady líbí a do Německa se prostě jezdím jakoby za prací, za kapelou a ještě za různýma jinýma věcma. Jasně. Tak jo, tak to probereme všechno. Marta sem dneska taky přišla proto, aby vás pozvala na koncert, který bude mít tento týden se svojí kapelou Die Happy. Přinesla vám i bestovky Die Happy, takže budeme i soutěžit. Jak už jsem říkala, Marta není jediným dnešním hostem. V druhé půlce sem usedne další zpěvák, který se pokoušel uspět v soutěži Robin Hood Cesta ke slávě, ale nepodařilo se mu to. Kdybyste měli nějaké otázky na naše hosty, pište je na inbox@očko.tv. Vysíláme živě, takže uslyšíte odpovědi za pár desítek minut. No, teď si zahrajeme první klip, je to drsná americká zpěvačka Kesha a její óda na to, jak nebýt mrkací panenka. Tady je Tik Tak. Marta Jandová je dcera Petra Jandy, ale tento fakt by určitě nestačil k tomu, abychom si ji pozvali k nám do inboxu. Marta je úspěšná zpěvačka, ať už v Česku, v muzikálech, anebo nejenom u nás s kapelou Die Happy. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, tak napište na inbox@očko.tv. Tak Marto, ještě jednou tě tady vítám. Děkuju. Jak je to dlouho, co jsi tady byla naposledy? Půl roku tak zhruba? Řekla bych tak zhruba. Zhruba nějak. Půl roku. Hmm. Tak mezi tím jsi měla Superstar, byl konec roku, pak byl začátek roku. Pak byl únor. Turné v Německu, dovolená, no, tak. Spoustu věcí. Ale já bych se ještě teď na chviličku jenom vrátila k Silvestru. Jo. Já teda nevím, jestli tohle to ty znáš, ale nám to přišlo poměrně dost vtipný, tak bychom ti to chtěli ukázat. Tohle to je silvestrovský večer z jedné slovenské televize. Marta Jandová! Size issue. Tak tohle byla velká legrácka ze slovenské televize. Jak se ti to líbilo, teda zpětně aspoň? Strašně moc, já bych měla hrozně ráda. Já ho znám asi jen 25 let, už jsem úplně od malička. A když jsem slyšela, že to dělal, já jsem právě viděla jenom nějaký jiný kousíček, když už právě jako tam tak vypadal s těma prsama a furt říkal něco v němčině. Já recesi zbožňuju, takže jako tak. Je teda fakt, že mě na druhou stranu ještě překvapilo, když si to vezmu potom jako zpětně, když jste zpívali potom ještě s Mirem Šmajdou na těch cenách, kde jste taky zakopli, jestli to má nějakou souvislost s tímhletím, jako kde on tady zakopne na těch schodech a skácí se tam? Tak s ním zrovna ne, ale bylo to tak, že já jsem předtím při obědě, když byly zkoušky, tak jsem Leošovi Marešovi vyprávěla, jak mám vysoký podpatky a že to nevadí, když spadnu, takže Mirovi řeknu, aby spadnul tak, aby to vypadalo, že to je naplánovaný. Aha. On to potom použil do své moderace a my už jsme byli s Mirem připravení, že vejdeme na to jeviště a on se na mě podíval a já na něho, bylo to jasný, že to prostě musíme udělat. A tak jsem si, jako, to prostě naše oči přesně viděli, o čem mluvíme, akorát jsem řekla, ale až dospíváme. Jo. A on jasně, tak jsme dospívali, jsme poděkovali a pak to bylo jako, že já prst nahoru a teď. Se strašně nasmáli. Takže s tímhletím to prostě vůbec nemělo žádnou souvislost. To je zajímavý. Tolikrát si padala teda jednou tam, jednou tady, přitom bez souvislosti. Ještě se chci zeptat, bulvárem taky proběhly nějaký zprávy o novém příteli, o dovolený a o nějaký bulce, takže všechno v pořádku, všechno běží tak, jak má. Všechno je v pořádku. Byla jsem trošku přepracovaná, byla jsem na dovolený, svítilo sluníčko, bylo mi krásně, všechno je v pořádku. A teď se zvrátila a chystáš se na koncert s Die Happy. Přesně tak, jsem teda strašně nervózní, protože do Prahy přijdu vlastně všichni známí a táta, který je největším kritikem a tak. Trochu mě teda mrzí, že to nedopadlo v tom Brně. To se ještě řekneme za chvilku. Dobře, dobře. Takže máme docela dost času, abychom tohle to všechno probrali, takže teď si pojďme dát Die Happy a za chvilku si právě řekneme něco o koncertech, které měly být.
Sledujete Inbox na Očku. Dneska je naším hostem Marta Jandová, která vám přišla něco říct o koncertě, na který se můžete těšit. Říkali jsme, že měly být ty koncerty dva, ale nakonec je tady jenom jeden, takže proč to nedopadlo v Brně? Tak bylo tam víc důvodů. O technickém důvodu já říct nic nemůžu, protože se tam absolutně nevyznám. To ať se zeptají lidi někoho jiného. K tomu ještě přišel problém, že já mám představení v divadle a myslela jsem si, že to stačí, když budeme na jevišti v 10 hodin večer. Aha. Protože Baron Prášil u konce ve 8:45. Říká, skočím do auta a pojedu do Brna. Sakra. Dobrý. A pan pořadatel, ale chtěl bychom hráli nějak v 8:30 nebo v 8, takže by to prostě absolutně nevycházelo. Aha. Tak jsme si řekli, že to uděláme radši, to radši teda přesuneme z tady těch všech důvodů. Říkám, těch technických nic nevím, nebo tomu nerozumím takhle. A že to plánujeme menší turné po Čechách a po Slovensku v listopadu. Aha. A tam to Brno určitě přijde, takže tam se ty lístky můžou vyměnit už potom. Jasně. Takže mi je to moc líto. Je to víc faktorů a je to strašně nepříjemný. Jasně, tak to se nedá nic dělat, no, někdy ho to takhle dopadne, ale zase na druhou stranu se můžete přijet podívat do Prahy, protože v Praze koncert bude v neděli. Ano, 18. dubna. A bude kde? V Lucerna Music Baru. V Lucerna Music Baru. Počítá se teda, že to bude asi plný, co? Když je to jako jediný koncert. Já doufám, vždycky mám strach, takže já se nikdy neptám, kolik bude lidí, takže doufám. Ale ohlásilo se strašně moc kamarádů, samozřejmě i táta říkal, že přijde. A to jsem právě, jak jsem říkala už předtím, že já jsem vždycky nervózní. Čím víc známých tváří před jevištěm, tím víc, jako já si říkám, budu dobrá, bude se jim to líbit. Někdo v nějakém Timbuktu, někde v nějaký zemi daleko odtud, kde mě nikdo nezná, tak jsem jako úplně v pohodě. Aha. Takže se budu trošku klepat. Chtěla jsem v Brně právě se to jako procvičit, se jako naspívat a všecko. Takže teďko budu muset ode dneška každý den doma někde ve sklepě hodinu vřískat, abych byla připravena. Aha. A ty tam máš i nějakýho předskokana, ne? No, Marek Ztracený by tam měl hrát. Ten se mi strašně moc líbí. Aha. To i vlastně před rokem a půl, když jsem přijela do Prahy a slyšela jsem ho v rádiu, tak jsem okamžitě si šla koupit desku. Dokonce jsem ho potkala na rozninách Očka, tak jsem ho viděla z dálky, tak jsem za ním šla, podala jsem mu ruku, protože mně se hrozně líbí, jak tu muziku prožívá. Aha. Ne, jak to má naspívaný, jak k tomu hraje na ten klavír, jak to prostě, je to úplně něco jiného, možná se to některým lidem nelíbí až tak moc, ale on je úplně jiný než spousta jiných českých muzikantů v tady tom žánru v České republice, on prostě je jiný. Jo, já teď teda úplně mě jenom tak napadlo okrajově, téměř, jestli třeba nemá něco společného se Sašou. Vůbec, jo? Mm-mm. Ne? Že mě to tak jako jenom napadlo, že pro mě je taky jakoby Saša ten typ, který pro jako hodně prožívá muziku a má jako pro mě i podobný styl, ale není to tak, jo? Já se na něho podívám a pak ti to řeknu. Dobře. Tak vy se pojďte teď podívat na soutěžní otázku, protože, jak už jsem říkala, dneska pro vás máme 3 bestovky Die Happy. Pokud byste je chtěli dostat, tedy aspoň jednu tu desku, pokud vás potom Marta vybere, tak musíte správně odpovědět na dnešní soutěžní otázku. Marta, když tady byla naposledy, tak nám řekla, kdy dostala naposledy na zadek od svého tatínka. A my vám to právě teď tedy dáváme jako soutěžní otázku. Za A to mohlo být proto, že utrhla mikrofon, šňůr od mikrofonu svému tatínkovi. Za B to mohlo být v momentě, kdy natrhala nějaké kytky, které neměla. A nebo za C, když řekla sprosté slovo. Tak jestli víte správnou odpověď, tak napište na inbox @očko.tv. My to tam potom probereme, tady hlavně Marta rukou a vybere tady někoho z vás, kdo dostane tu bestovku. Teď se můžete soustředit, koukat se, kam můžete, my vám nakonec ukážeme, jaká je správná odpověď. No a teď si dáme další muziku a za chvilku vám řekneme, jak to třeba vypadá s deskou Die Happy. Tak díváte se na inbox, my jsme se teď trošku zapovídali. Marta Jandová je naším dnešním hostem. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, pište na inbox @očko.tv a já mám dotaz, protože bych chtěla vědět, jak je to s novou deskou Die Happy. Tak na ní se pracuje strašně moc. Máme to rozfázovaný letos, takže furt píšeme, natáčíme, píšeme, natáčíme, píšeme, natáčíme. Já už jsem pár písniček naspívala v dubnu, ten měsíc pokračuje vlastně další dny a v červnu bych to měla úplně dospívat. Jo. Potom se to bude míchat, dělat, prostě dělat fotky, připravovat se, jak to všechno uděláme. Už máme naplánovaný turné, už máme v Janem asi 5 týdnů turné a právě v listopadu pojedeme i po České republice a po Slovensku. Můžete se to dočíst na martajandová.eu anebo na diehappy.de. Jasně.
A vyjde v Německu teda aspoň, myslím, že 24. září. Aha. Ale ještě nevím, jak to vyjde v České republice. Takže jasně. Doufám, že taky tak nějak, abychom to mohli všechno krásně skloubit. Jo, takže pokud byste ho chtěli mít opravdu jako první, tak si ho budete muset asi objednat z Německa. A ještě možná, že ne, uvidíme. A ještě mě napadlo, ty plánuješ třeba nějakou solovku svůj? Já ji plánuju asi už 4 roky. Já si právě myslím, že už jsme o tom někdy mluvili, ale ještě furt nic, jo, teda. Nějak pořád jsem to nějak to nezvládám. Fakt jsem si loni kvůli všemu, co jsem si vlastně nabrala, jsem měla třeba v listopadu jeden den volnej a to se nedá napsat deska, že jo. Takže já doufám, vždycky si řeknu, za půl roku budu mít víc času, tak pak začnu zase s tím psaním a takhle to mám pořád. Tak třeba já doufám, že příští rok bych mohla začít. A chtěla bys si napsat sama teda? Chtěla bych, já teda potřebuju pomoc aranžerskou, ale já vždycky napíšu nějaký neuvěřitelný, nebo teda pro mě nějaký neuvěřitelný díl, nějaký písničky a potřebuju někoho, kdo by přišel a řekl by, hele, tady ten díl dala sem a tam, ale mám v Německu kamaráda, který je náš producent, který se mnou už pracuje vlastně, nebo s náma pracuje už myslím, že 5 let, který přesně ví, co já chci, co se mně líbí a vím, že on by mi mohl hodně pomoct. Jasně. A že by si zatím naspívala nějakou jednu píseň, třeba na nějakou kompilaci nebo s někým nějaký duet? Česky bych chtěla něco. Česky, jo? Česky bych něco chtěla, no. Jsem zatím vlastně dělala jenom pro jako státovou jednu písničku v češtině, no. Ale jinak jsem nic pořádně českýho nedělala. Takže kdyby přišla nabídka, tak by se jako neodolala. Kdyby se mi to líbilo ještě k tomu, samozřejmě. No tak to jsme zvědaví, třeba už něco bude, třeba nějaký nový klip by mohl být, teoreticky, ne? No uvidíme. Tak pojďme si teď dát další Die Happy, abychom se připravili, že bude taky Marta odpovídat na 10 rychlých otázek, ale to zbytečně předbíhám, pojďme si dát muziku. Sledujete Inbox na Očku s hostem Martou Jandovou. Za chvíli proběhne rubrika 10krát a rychle. Taky se podíváme na vaše dotazy a zjistíme, kdo vyhrál CDčka Die Happy. Mimochodem, ještě pořád můžete i vy třeba psát nějaké vaše dotazy anebo odpovídat na soutěžní otázku. Taky přivítáme dalšího hosta. Bude to Láďa Korbel, který včera opustil soutěž Robin Hood Cesta ke slávě. Buďte s námi dál. Sledujete Inbox na Očku, dneska je tu Marta Jandová, dostane právě teď rubriku 10krát a rychle, ale ještě předtím opakuju, že pokud byste chtěli dostat vy CDčko Die Happy, tak musíte správně odpovědět na dnešní otázku, za co naposledy dostala Marta Jandová na zadek od svého tatínka. Za A to bylo, protože mu přetrhla šňůru od mikrofonu, za B to bylo z toho důvodu, že natrhala někde kytky, které neměla, a za C, protože řekla sprosté slovo. Inbox za zavináč očko.tv, tam odpovídejte a my teď už budeme teda odpovídat na 10. První otázka. Zajímají tě víc motorky nebo auta? Auta. Šla by si do soutěže krásy? Ne. Je Dara Rollins tvoje opravdová kamarádka? Jo. Do kolika let si poslouchala tátu? Furt. Jaká je tvoje nejoblíbenější skupina na Facebooku? Do které by si se přidala, nebo si do ní... Já se nepřidávám už do žádných skupin, protože oni potom, to je jedno. Protože se mění, ano. Jaký film se ti vůbec nikdy nelíbil? Že to bude něco takového, nějaký takový ty debilní americký filmy, jak ztrácejí svoje první... Ano, panictví. No, něco takového. Nevím, jak se jmenuje, protože se na to nekoukám, ale to nikdy. To... Další otázka. Jsi věřící? Jo. Půjdeš volit? Musím. Poslední otázka. Na čí koncert se těšíš a určitě půjdeš? Na koncert, já jsem koukala, že hraje spousta lidí, ale teďko nevím, kdo bude hrát. Hrozně se těším na Muse, vím, že zase budou, že ty zase někdy pojedou. Modlím se, aby přijeli Incubus. A viděla jsem, že přijde Rihanna a to bych jako fakt chtěla vidět. No, já vím, že třeba přijede teď Elton John někdy. Dobře, tak Rihanna aspoň. Teď si dáme Pink a Funhouse a už za chvilku se dostaneme k vašim dotazům. Inbox na Očku už se dostává ke svému konci, aspoň co se rozhovoru s Martou Jandovou týče. Právě teď vám řekneme, kdo z vás dostane CDčka Die Happy, ty bestovky. My jsme se ptali na to, kdy, nebo respektive za co dostala Marta Jandová naposledy od svého tatínka na zadek. A my tady máme i správnou odpověď, kterou si pustíme. Ty to víš, kdy to, nebo za já co to vím. Bylo. Víš to? Jasně. No, tak dobře, že si to pamatuješ. A my se teda teď podíváme, za co to opravdu bylo. Kdy jsi dostala od táty naposledy na zadek, pamatuješ si to? Pamatuju si to, bylo to jenom jednou. Byla jsem, nevím už kolik mi bylo, ale utrhla jsem u sousedů 3 narcisy, protože jsem chtěla přinést mamince. A to jsem ještě měla tak velký zadeček, jako jeho obrovská ruka, tak mě 3x bochnul přes zadek. A to bylo poprvé a naposledy. Myslím, že řekneš minulý týden. Ne?
Slyšeli jste sami, jaká byla správná odpověď, tedy pokud jste napsali B, tak byste měli být už tady v našem kbelíčku a Marta by teď to měla vytáhnout tři papírky. Na těch jsou napsaná jména lidí, kteří správně odpovídali a tím pádem můžete dostat právě CDčko. Takže kdo to bude? Je to Jarka Starcová. Ano, gratulujeme poprvé. Já půjdu někam hodně dolů, aby to bylo fér. Ano. A jde mi už vypad na nohy. Takže tady Jana Tichá. Ano. Za druhé. Je to pravda, je to pravda, je to pravda. A za třetí, aby jsme to měli trošku jinak, kluk, a je to Ondřej Jupa. Tak, gratulujeme vám všem třem. Teď se podíváme na otázky, které přišly na Martu Jandovou. Za prvé, ahojky, chtěla bych se zeptat, jak to všechno stíháš? Kesí. Jak to všechno stíhám, tak dá se to, jelikož náš kytarista je největší organizační talent na světě, tak to mě to naučil, jak se to dělá, takže já mám furt otevřený kalendář a koukám jak a co a jezdím vlakama a autem a lítám, a takže spím trošku míň, ale dá se to. Další otázka. Chtěla bych se zeptat, jaký je pocit zpívat před tisíci lidmi? Musím říct, jako jestli jsi nervózní, teda ptá se Kačka. Jsem nervózní teda většinou samozřejmě, když jsme třeba hráli na Rock am Ring, kde prostě před naším před jevištěm, kde jsme hráli, stálo 50 tisíc lidí, tak to samozřejmě jsem z toho byla nervózní, protože jako to byla taková masa, že člověk to začíná, kde to končí, já udělám takhle a jde to až do konce, jo, jde. Takže jako nervozita, ale spíš z toho, že tam je prostě strašně moc lidí, který ty neznáš. Mm-hmm. Jinak jsem ta nervóznější, jak jsem říkala, když mám prostě jako kamarády v první řadě, ale je to hezký pocit, ale přece jenom jako, jak říkají všichni muzikanti, nejkrásnější pocit je hrát třeba pro tisíc lidí, kdy člověk, aspoň já teda, když prostě vidím každý obličej zvlášť. A teď ještě poslední e-mail. Žádná otázka, len všetko nejlepší jak zajtrajším narozeninám. Nech to Martě aj nadělej, tak super vyhrává a hlavně vela šťastě a radosti do života. Preje Žužu. Žužu. A my děkuju, se teda Žužu. K Žužu přidáváme, protože Marta Jandová má zítra narozeniny. Žužu, já se lekla. Děkujeme. Je, vy jste hodný. Ze zhora, za kytičku, tady předáváme. Všechno děkuju. Nejlepší, hodně štěstí, děkuju. Zdraví. Děkuju, Tereska. Ať se máš moc dobře. Budu a ti všechno vychází. Od celého očka. Ano, tak vidíš to. Možná, že už Marta i něco naznačuje. Uvidíme. Ne. Gratuluju. Děkuju. Gratuluju. Moc. Užij děkuju. Se narozeniny. Doufám, že budeš mít velkou oslavu. Nebudu. Nebudeš, jenom takovou skromnou. Já budu slavit právě na tom našem koncertě 18. dubna. Výborně. S klukama z kapely. Tak to tam oslavíme všichni společně. Marta, měj se moc hezky. Jsem moc ráda, že jsi přišla. A doufám, děkuju že se brzy uvidíme. Já doufám taky. Ahoj. Ahoj. Tak ahoj. Měj se. Ahoj. Ahoj. Už jdu, nebo? Ne, ještě si sedni klidně. Ještě můžeš, ještě máme čas. A já teď on vás jenom upozorním, že za chvilku se tady právě hosti prostřídají a přijde sem jeden vypadnuvší z Robina Hooda.